Já si můžu smát, vole. Vzpomíš na to video? Sester, vole. Tady vyklid. Uvidí, ne, já si nádrbu, vole. Ty jsi tudy? Jo, ne. No, vidíš, a ty jsi přistál tady. Má, jdi do toho. Pojď, já to bojím, já jsem to nechtěl, pustil to. Ale to tady jde, ne? Ty jsem tady. Víš, jak to zviditelnit, ne? Vypadni s tím, vole. Já fakt, je to pryč. Aspoň do. Ale on to tam zasekne. Neboj, my ti věříme. Už ale jo, to bude krásný zase. Ne, dlouhý. To je jedno. Ano! Je to doma! A ještě na druhou stranu, pojď, Jáno, když jsi skok. Ne. Jsi skok. Se bojím. Dělej, jsi zrovna v plamenu svou živlu. Natočil jsi to? Jo, všechno je to tady, vložený, tady v té holí krabičce. Ale... Čeho,